16 Filip Hrej, 19 Daniel Bát, 23 Jan Stehý, 26 Martin Říha, 31 Marek Štefanič, 33 Adam Beneš, 61 Karel Šmíd, 66 Jakub Šinář, vedoucí družstva Stanislav Ráza, trenér Pavel Štafa, hraniční asistenti Jan Štafa a Zdeněk Karanda. Nyní nastoupí. Bylo to jako, že normální zápas, no, takže... Žádná zvýšená motivace nebyla? Žádný hecování před zápasem neproběhlo extra, takže... Takže pak asi. Co jste chtěli na Strakonice hrát z tvého pohledu? Jak bys to popsal? My jsme se hlavně přijeli s tím, aby jsme hráli vlastně naši hru, aby jsme naše kombinace hráli v kvalitě, aby jsme mohli prostřídat všechny, aby se všichni dostali na plac, co jsme 50 minut zápasu drželi a pak ta 10-minutovka v prvním, teda v druhém poločase, to byla horší, ale chtěli jsme, aby jsme to hráli největší kvalitě. Mm-hmm. Edel, zápas byl rozdělený v poločasu, jak jsi ho vnímal ty? Tady asi vesměs všechno podstatné bylo řečeno už o tobou trenérů. První půlec z naší strany naprosto katastrofální. Plzeň si hrála to svoje strojově, tak jak zkrátka hraje už x let, když to tak řeknu. Mají obrovskou kvalitu, samozřejmě oproti nám je to úplně jiný vesmír. Ještě ve chvíli, kdy máme, že jo, prakticky tři nejlepší hráče vyautovan kvůli zdravotnímu stavu, to prostě bohužel se musí samozřejmě někde projevit. Nicméně náš výkon i tak byl samozřejmě špatný a to odrazil ten výsledek toho prvního poločasu a za mě druhá půlka už samozřejmě se prakticky dohrávala. Plzeň trošku polevila v koncentraci, bych řekl, ale měli jsme tam, jak říkal náš trenér, měli jsme tam dobré věci, ze kterých se můžeme odpíchnout, protože se nám vydařili proti nesmírně kvalitnímu soupeři. Za mě nejlepší tým ligy Plzeň a Karviná, ty jsou prostě odskočení. Mm. Teď vás čeká Brno, který vlastně nezaváhal ještě. Jaký to bude v sobotu utkání? Těžký. Hrozně náročný soupeř. Opět, jo, Brno ukazuje po letech, že ty ambice, co tam mají, tak už asi dokážou konečně letos pro ně naplnit. Takže musíme si vzít to nejlepší z tohoto zápasu, to znamená povedený momenty z druhé půle a pokusit se takhle hrát, jak říkal už náš trenér vlastně od začátku utkání.